Video bylo financováno z SF projektu Západu České univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si řekneme, co je předřadník, k čemu se používá a jak určit jeho velikost. Co je předřadník, si ukážeme na následujícím schématu. Předřadník se používá ve dvou případech. Prvním z nich je v elektronice, kde se používá jako omezovač proudu a zároveň chrání součástku, ke které je sériově připojen, před tím, aby se na ní nedostalo napětí, které by ji mohlo poškodit. Druhý způsob vidíme na našem schématu. Principiálně plní stejnou funkci, avšak zde s jeho pomocí, kromě ochrany měřícího přístroje, zároveň zvyšujeme rozsah hodnot, které můžeme měřit. Nyní si řekneme něco o voltmetru. Voltmetr je přístroj pro měření elektrického napětí. Zapojujeme jej paralelně na měřenou součástku a ideální přístroj by měl mít nekonečný vnitřní odpor. Takový přístroj ale není možné zkonstruovat a proto má každý přístroj hodnotu odporu konečnou, která se v případě voltmetru značí jako RV. Kvůli tomu, že je RV konečný, tak přístrojem protéká proud. Každý voltmetr má určitý rozsah hodnot, které je schopen měřit. Připojili bychom jej k vyšší hodnotě napětí, tak dojde ke zvýšení proudu jím protékajícího na hodnotu, která by mohla způsobit poškození přístroje tepelným namáháním, anebo by hodnota napětí mohla poškodit izolaci přístroje. Nacházíme-li se ale v situaci, kdy se měřená hodnota napětí nachází mimo rozsah přístroje, pak pro změnu jeho rozsahu použijeme předřadník. Jeho vložením do obvodu omezujeme proud protékající voltmetrem a zároveň jej chráníme, stejně jako v případě elektronických obvodů, před pro přístroj nebezpečnou hodnotou napětí. Předřadníky se používají při měření spíše u analogových přístrojů, a to pouze v případech, kdy nepotřebujeme provádět příliš přesná měření, neboť vložením předřadníku do obvodu se snižuje přesnost měření. Nyní, když víme, k čemu je předřadník používaný, si ukážeme odvození vzorce pro určení jeho velikosti. Odvození tohoto vzorce si ukážeme na příkladu. Náš voltmetr je schopen měřit napětí v rozmezí od 0 až po 1 kV a jeho vnitřní odpor RV je 100 kΩ. My jej ale chceme použít pro měření napětí, které může dosáhnout velikost až 10 kV. Jako první si dáme maximální měřitelné napětí U a maximální hodnotu, kterou je přístroj schopen měřit do poměru, který označíme malým písmenem N. Tento poměr nám říká, kolikrát je maximální hodnota napětí vyšší než rozsah přístroje a zároveň se jedná o konstantu, kterou budeme hodnotu, kterou voltmetr při měření ukáže, násobit. Například, když přístroj ukáže hodnotu 100 V, tak víme, že ve skutečnosti je na zátěží nkrát vyšší napětí, v našem případě 1 kV. Nyní si dle druhého Kirchhoffova zákona vyjádříme napětí na předřadníku RP. Předřadník je v sérii s voltmetrem a my víme, že prvky řazené sériově mají společný proud. My nyní dosadíme do rovnice za napětí URP a budeme se snažit rovnici upravit tak, aby se nám tam objevil náš poměr malé n. Po provedených úpravách vidíme, že naše malé n se rovná poměru napětí a zároveň poměru odporu RP a RV plus 1. Jedná se o rovnici s jednou neznámou, což je námi hledané RP. Provedeme tedy poslední úpravy a vyjádříme vztah pro předřadník RP. Toto je vzorec pro výpočet správné velikosti předřadníků a my do vzorce nyní dosadíme tak, abychom vypočetli náš předřadník. Ze vzorce vychází, že pro změnu rozsahu voltmetru z 1 kV na 10 kV s vnitřním odporem 100 kΩ bychom museli použít předřadník o velikosti 900 kΩ. V tomto videu jste byli seznámeni s tím, co je předřadník, k čemu se používá a s odvozením vzorce pro jeho výpočet. Doporučuji vám si pamatovat myšlenku, ze které odvození vychází, neboť se jedná o jednu ze zápočtových otázek v předmětech elektrická měření 1 a 2. Děkuji vám za pozornost.